Opičko. Tak, tohle je naše samička opička. Edvarde, Ediku. A tamhle ten vzadu, opičko. To je náš samec Eda. Tak já vás vítám u nosálu bělohubých. Tady můžete vidět náš chovný pár. Rozeznáme je od sebe tak, že vlastně ten samec je poměrně větší než ta samice, je takový víc udělanější, dá se říct, kdežto vlastně opička, ta je štíhlejší a je i vzrůstově menší. Nosály bělohubí jsou původně ze Střední Ameriky, kde jsou poměrně rozšířený. Jsou to šežravci, takže nepohrdnou jak spadanými plody, tak drobnějšími obratlovci, dokáží si ulovit rybu, dokáží si ze země vyhrabat různé larvy nebo červíky. V Zoo Praha se nosály bělohubí chovají od roku 1960. V roce 1989 byl přerušen jejich chov do roku 2016, kdy k nám přišly nová zvířata z německého Magdeburku a později k nám přišel samec Eda z Francie. Teď tady teda máme jednoho samce, jednu samičku. Samcovi Edovi je 7 let a samičce opičce je 6 let. Dnes nosály dostali šváby, jsou jejich oblíbený, a dostali poté i každý svoji křepelku, jsou také velmi oblíbené. Povaha těch nosálů, oni jsou docela zvídaví, hodně rychle se učí. Eda je takový víc odrzlý, kdežto opička, ta se drží trošku vzadějc, ale poslední dobou už se začíná docela zvykat, takže začíná být taky taková oprsklejší. Nic nemám.